Tak, dobrý den. Jsme druhý díl tankovin, protože jsem omylem neuložil to minulý video, co mělo být. Ten jako jsem chtěl vydat už dřív druhý tankoviny, ale já jsem to omylem neuložil, takže tady to je obnovený a teďka přiházám, že si to uložím. Musím to pamatovat, vole. Je nejlepší vždycky, že ti takhle, že jo, je nejlepší takhle spotit, že jo. Aby tě, že jo, aby tě nenašli. Ty vole! Ale jsem zvuky zahry, protože když jsme si to myšli, když se mi to říká úplně jedno, že to mám jenom do toho videa. Ty vole, mám taky kemper, vole. Náhle prošla přímo skrz. Jež! Prosím. Ty vole, byl se mi uhlo! Dostali to. Dali to! Počkej. Vole, tam má nás potí týpek, vole. Ty vole, to je vždycky, když jsi tam, kurva. To kurva, ne? Počkej. Ty bude spousta lidí zahraje za český tanky. Ty vole, jak jde. Jo, už se brzo potom jde. Počkej, já si to trošku... To máme, aby jsem vyšel. On už byl dávno rozdrcen. Placka, tam je, vole, placka. Štuk, jsem zjistil, že štuk je stíhač tanků, takže proto nematuješ. Takže je stíhač tanků. Opět podle opravických tanků. Zjistil jsem to z World of Warcraft, že jsem říkal, že to je fakt podle opravných chodí. Tak, u tanků to může být úplně stejně, že to má úplně podle reálných tanků. Akorát, že je tady jenom to špatný, že jak to kurva řeknu. Teď tohle můžu vyhrát. Vole. Hej, to schodím! Bum. Teď to rozhodí. To je vole. Vole, tam byl to jak svědl ten kopet, vole. Matilda! Vole, ne? Papírom na chvíli. Vole, no zjevil jsem od fontánu, vole. No tak, pojď. Zasáhli náš pás, už dlouho nevydrží. Ne. Hazard! Odrazila se. Vole, mu to odrazil. To bude pole. To vole, moc to dal se mě nevšiml. Zasáhli nám munici, střela neprorazila. Ty vole. Takže tank mám v pohodě. Odrazila se. No munice! Skrz. Střelem do dělo. Já jdu teďka vrhá do mě, ne, ty vole. Odsud tenhle tank to koupil. Ty vole.
Já si chci volat, jak pátej, ty vole. Já mu zlepšuju se. Máme poškozený pás. Jeden z pásů je rozbitý, nemůžeme se ani hnout. Řidič to dostal, nemůžeme jít. Čistí cesty, hodí na to čestný, je to tančík šestý. Víš, jak u Ty pirajčat. Ne, pirátů, ty pirajčat. Ty vole, já koupím nějaký... Počkej, co? Jo, což se zvrátil z bitve. Tam co můžu to? Jo, to jsem nesajná, vole. Ty vole. A to potřebuji, a co si děje, že mě to... Jsem něco dostral. Už více než 2 miliony klientů se s námi starají o své finanční zdraví. A díky tomu si za poslední rok přilepšili v průměru o 7254 korun. Přidejte se k ním i vy a založte si zdarma účet v aplikaci George. Česká spořitelna. Ať se daří. Typy hráčů? Ne typy hráčů, typy rajčat. Tak pardon, typy rajčat ve World of Tanks. Zběsilý radič. Tak hoši to rozkvedláme, ne abyste to zase posrali. Jdu to naspotit. Ježiš, to je matlák, ten kluk. To já se na to nemůžu ani dívat, co vám už to zase prodáváte. To IS-3 si neskrápe, takhle tě prorazí. Ježiš, tak nabíj hečka, když mu zbývá tak málo HPček. Já už jsem byla binokulárem. Ahoj, myslíš si, že na tebe ta houska nevidí? I prdel tvojí mámy by tam byla víc bezpečný. Dělej pál, do mě zujale. Říká ti něco Beka spod ty inženýre? Vole, tak ty jsi marnej s tou hevinou, i kopřiva by jim to víc vysvětlila. Tak ale umři aspoň rychle do prdele, běží mi zálohy. Kámo, co kdybys třeba příště neumřel jako první a tak něco zahrál, ty hňupe? Cholerický ranger. Jasný, lajti zase dělají hovno, asi čekají na písemný oznámení. Mají tam dobrý borůvky v tom keři hevino na top týru, že? Tak ale kdo se to zase utopil? Takže ty máš radost, že jsi mi ubral tou houskou půlku vápek. Tak ty na vás nad kulomet, kurva. No, takže máme zase tygra ve štoku, to zase bude bitva tohle. Zase vedle pro Krista Pána, i katapult je přesnější. Já jsem zase trefil pásy, proč tu hru vůbec hraju? Ano, Škorpion, přesnost 0,3, tak to je pěkná páska. Strana se ubrání úplně sama. Tak ale spotuj trošku, spod, díkem. Běž se vyplouvat mámě, tu čurácká. Tak schválně, počkej. Tak jo, musím to takhle vyskočit pozadí. Valentin je poměrně normální tank, ale jsem to dělal. Jenom to dělal vadí, že jo. Ty vole. Stavení. Ty vole. Použít, OK. Mám teďka 3. A proč to nechce jet, vole? Už je dobrý. Tohle, proč mi to? Ty vole, jak ty nebylo ve mně to být už tam, ty vole?
To projedu. A budu tady spotit, vole. Takže to, vole, zase po 7 čase spotnu, vole. Tak počkej, já to zkusím taky, jak tebe tady, vole. Tady nejde, to. Tak to. Tady mám na to binokuláry, že jo. Schválně jak binokuláry jsou dobrý, ty vole. Je to... Ty vole! Sputuj! Kámo, to je lepší... Kámo, to je horší skuter než já, vole. Nejsem dobrý ve World of Tanks, ale jsem dobrý jako spotter. BBB, vole. Vole, teďka to seru, vole. Počkej, teďka jestli jsem to dostal, vole. Zase sirena, vole. Vole, já jsem se netrefil! Vole, si tohle je jedna z Artinu, vole! To vypadá to na housku, ale. To vypadá na Artinu! To vypadá na Artinu. To vypadá na Artinu. To vypadá na Artinu, vole. To vypadá na Artinu, tohle. To vypadá na Artinu. Povím, že mi to... Ale jaký nebo to je? Ty vole, mě to pořád mám na vokánu, ty vole! Akce může pokračovat. Matevej Stula. Ty vole! A je po mně, vole. Je po mně! Já to schodil. Ty vole. Ty vole. Ale to jak jsem...
obrazu, takže jsem si udělal I believe I can fly. Takhle mám na set. Na to nemám. Cool. Ale já chci ještě už ty 2000. Ty vole, jaký je můj nejlepší? A já se budu ty vole, to je des. To je nemůžu, vole. Počkej, já chci znovu do výzkumu. Ty vole, já můžu jen 5. Dej mi. Teďka se obrazím. Počkej, protože nemůžu to. Kde je Betka? Ty vole, jenom teďka. M5 Stewart. Počkej, já ho nemůžu koupit. So, počkej, kolik stojí? Ty vole! No... Ty vole... Vole, tak tohle. Schodím do vole. Jestli to Stewarta zase ty vole schodím. Doufám, že ho neschodím, vole. Jako, no, můžu vám říct, sanky jsou docela těžký. Ty vole, tak jsem možná našel, že jsem třeba to M5. M5 Stewarta. No tak schválně, ale... Jakou vám můžu... Jak můžu tyhle hrát s trojkou proti těm? Ty vole, můžeš to? Odcházet víc. Ty vole, můžeš si dosáhnout. Jo. Podáme, jaký jde. Tím trojka. Jedna se ještě na tom 5. To jsem do toho smahu. Teď vidíme jenom. BOOM! Vole. A nevím, či vole, jo, dobrý vole. Jak to mě, ty vole? Ne, vlastně to neleš. Jeden z pásů je rozbitý, nemůžeme se ani hnout. Yes, vyhrál jsem. Nemůže pokračovat. Mám už poškozený Boba pasy, ty vole. Vole. To máme Petku? Toto? Ne, máme sami Petku. Ty vole, to je rozjebou, vole, vždycky. Kážu rozjebat. Já tam vylil plyn! Já z toho vážně. Zkusím z toho vylít plyn, ty vole.
já to neprojedu, ale ten. Tak schválně ty. Vykončíme. Všichni ven. Do garáže. Vole, fakt. Fakt, vole. Vole. A on nemám. Takže já pojedu za dvojkou kniha. Jaký je tady úplně normální to? To vysvětlit. Není to tak, jak si myslíte. Ta T34 měla takový pěkný zad. Počkej, bude nahrávám. Jo, dobrý. Jaký? To bude jak mám kurva. Jak mám kurva hrát? Vpřed! Tak kuka, vole. To bylo mi to už někdo nejvíc. Trefa do černého. To bude vypadat jak Chunigam. Jo, a jo, no to je fakt Chunigam, to bylo.
Vole, sedu na to.